Dnešní videoblog by mohl být o autě Mercedes. Ještě jsem Mercedesu nejel. No, takže bychom mohli ten Mercedes vyzkoušet. To by se mohli. Tak chceš teda řídit, jo? Jo. Hlavně jako... opatrně, jo? Tak určitým způsobem je to auto jako kráva. Se podívejte. Ty to uprav, než se počkej. Dveře a tady z boku máš na sedačce ovládání, můžeš si naštovat sedačku, jak potřebuješ, ale to, že si dveře, jinak na to neuvidí. Tady jsou jedna, dva, tři, jo? Ne, tam je židlička taková. Jo, vidím. Tak se pomačkej, dozadu, dopředu, nahoru, dolů. Tak. Vynikající. Dolů. Teď si můžeš nastavit volant, tady ze spoda je páčka. Jakože bys to dal vejš, jo? Jo, počkej, bych se prvně nastartovat, takže prvně si tady, jo, je to na klíček, takže ten klíček si dáš sem a nastaví si, vymačni si a to spojku. Už si pamatuje, že tam má ten klíček, tak už to... Jo, ono se to otvírá i na stisknutí, když máš u sebe klíček, nemusíš ani nic nikam strkat, takže zmáčkni brzdu. Ano. Všechno pravou, levou si jde úplně pryč, tam je takový krásný od... Toto, jo. Všechno pravou, a je to takže... tak levo, levo, ale pravou nohou všechno. Víc? Pust. Ježiš, tak to je zrovna první nezvyk, já jsem zvyklý mačkat spojku přitom, no. Když to startuje. Tak hlavně bacha, jo, na ty páčky. A teďkom tady se dá nastavit volant, tuhle páčku. A já bych řekl, že ten volant je dobrý. Dívej. No, ukáž. Od sebe, aby tě to nemačkalo, nebo nahoru, bys dělal ciferník. Když to mačká. A dobrý. Tak dole. Dole. Tam. Dobrý, jako, to bych řekl, že to mě vyhovuje úplně, jak to stačí. Teď si připoutáme. Jo. No. Tady nahoře vlastně, nahoře tam je páčka Péčko. Vlastně no, tady tahle to je. Počkej, aby jsme měli to... ruční brzda, víš, jenom přitáhni sobě, nebo nad horu. Tak. No. A teď zmáčnej zase brzdu. Jo, držím. A teď máš P jako parkování, že stojím a musíš směrem a co tam, do tuhle to bylo žávení jako nějaký, tuhle páčku dáš D. A to je jakoby Dčko je jako, že jedeš a Rko je, to je neutrál, Dčko je dopředu normálně a Rko je zpátečko. A teď když odbrzdím? Teď už jedeme. Tak jedeme. Počkej, tak nemám točit já? Ne, dobrý. Akorát říkám, že to... Pacha, je to širší a je to další, jo? Tak já to pacha. Vidím trochu, no. Já to vidím trochu. Tak já bych řekl, že takhle to je docela v pohodě. Je to dlouhý, jo? Je to další než normální auto. No. Zprava dobrý. A teďka vlastně, ale já jsem zvykaj řadit, já tam nemyslím dávat. Pacha na nohy, jo? Žádný řezení, nic, jenom se točí. A co se teďka zavřelo? Nic. Auto se zavřelo. To se zavře. Když jedeš. Jo, nebo jo, se dívám. Tamhle je nějaká značka. Tak to objedem. Ježíš, to je vlastně tak pohodlný, že já teďka jenom mačkám brzdu a plyn. No, přesně no. Jo, tady zase nějaký Mercedes, koukej na to. No. Dneska máme na ty Mercedesy nějaký štěstí. Tak, odbrzdím a jenom přidám plyn a už to řadí. To je ta automatika. Pacha, je to hodně silný, jo. Je to 4 litr. Ježíš, mala, to je fakt silný. Dobrý. A teďka, když mě řeknu blinkry, ano. Dát přednost a přidat plyn. No, jinak je to 4-kolka, tady pak se půjde podívat, co tady i různý náhony, ale to já nemočkám. Jinak se dá i dát sportovní verze, komfort. Je to pohodlný. To máš pravdu, že vlastně nic nemačkám, nic neřídím, jenom normálně jedu. Zase, teď si to podřadilo. No, je to opravdu silný. No, já to chápu, jak jsem totiž jako přidal plyn, tak si to podřadilo, jako ono to cítilo, že jako chci jet rychleji. Ne, je to dobrý. Je to dobrý? Jo, mně se to líbí. Mně se to taky líbí, no, a mě je to krásně vysoký. Je to vysoký? Je to vyšší než to moje Tino teda, jako jo, musím uznat, že já jsem si myslel, že to Almera Tino je vysoký, jo, ale teďka koukám, že sedím ještě vejš a zase přidám, tak se to zase podřadí. Ano. Tak se podívej, když ty auta chceme dohnat. Jo. Ježmarja, já nemůžu tady předjíždět, tak já trošku přibrzdím. Zpomalíme na tu rychlost, jak máme jedno, se to totiž nezdá,
ale tady jedeme rychle. Ale... jedeme rychle. Jako pocitově mám... Já to cítím. No. Já to mám u toho mýho auta taky, že někdy si, jako, když do toho někdo sedne a nejezdil v tom, tak furt se snaží jet rychleji. Já říkám, že 120, nemůžeš tak furt přidávat. Když sedíš vejš, tak se ti to tak nezdá. No, to se nepřijde, no. Ale jako doma toho druhého Mercedesa, toho plochýho, jsem tady asi nebyla, nevím. Byla jsi taky jednou, taky, no, pamatuju tak si to. Tam to není vůbec cítit rychlost, jenom fakt až tak 160 už je cítit. Aha. Ne. Tak co mám s nimi dělat tady? Nemůžeme se moc předvádět. Budeme se kochat. Budeme se kochat. Má to dokonce i kameru, dozadu teda. Aha. Ale to neuvidíme, až mám couvat, tak tam uvidíme vzadu obrázky. Jo, jo, no, tak to je v celku jako běžná ta záležitost, že to mají ty auta, no. Takže teďka se podívejte, tady je cyklista. Aha. Já jsem chtěl zmáčknout ty blinkry, víš, ale dívám se, že jsou jako tady níž. No, to normálně. Jsou trošku níž, protože mi ještě páčka na tam je ještě páčka na tempomat, aha. To je tady tahleta, že? Ano. No, takže tady to vezmeme jako rovně. Já to tady vždycky většinou blikám, že když je to rovně, protože sjíždíme z hlavní cesty. A tady se takhle se to nevrátilo, to nevadí. A tady to můžeme tak jako... Je, to je ten pocit, jak to podřadí. Jak to, že to tak chápe, to auto? S tím by se dalo... Já jsem s ním velmi spokojená. Lepší auto, že? Ani mít nemohla se. No tak je to Mercedes, že jo? Takže všechno. To je až takový návykový, že člověk, když to jede... Nechce měnit, no. Nechce měnit. Nechce to, ale tak zase na druhou stranu... Něco v tom autě někdy dělat musíš, že nějak řadit a tady ty věci. Ale když to neděláš, taky to nevadí. Člověk se může koukat okolo sebe. Ti cyklisti, oni nám tady jezdí a... Tady jsme jeli na těch elektrokolech spolu. Jo, tady jsme jeli z té macochy. Ano. No, takže jako pojedeme. Tak nějak pijánko. Ono je točí dneska krásný počasí. Když se podíváš, tak... Na to, že jsou Vánoce. Na to, že jsou Vánoce, tady taková prudší zatáčka, tak zpomalíme. A zase si to pěkně podřadilo. A někde se tady ukazuje, kolik to, jakou rychlost to podřadí, nebo... Tady. A co to je tam to DSR 8 km za hodinu? To nevíš. To nevím. To je nějaké... To tam ale nastavil táto nějak, to by se zmáčilo. Aha. A se to pak ještě dá před různý tlačítka jsou na volantu, ale... Aha, takhle. Jo. To jsou tady ty, jo, koukám. Ano. Jo, jo, jo. Nastavit hudba všechno, jo, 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 tak to je v pohodě. Jo, tak svězení to je dobrý. Jako já mám pořád pocit, že bych měl něco dělat a ne, že takhle mě to má jenom vést. Jako, že to je, jak říkal děda Luboš, že s tím měl dvakrát a... Já to vždycky se na to zvykne. No, to máš ten pocit, že jak potom, ale chvilku s tím už jezdíš. Tak já už to začínám ten pocit mít, jako, že chápu, jenom dávám nohu doprava, přidám, anebo dám nohu doleva a brzdím. A tak teďka můžem, jak to člověka láká, já s tím svým autem jezdím takový pijánko, nebo jako, že to nejedu žádno. Ale pak na zatáčky, no, jak je to dlouhý, to já jsem nějaký cyklista, jo, to by už to někdy ustřelilo? No, tak umí to taky. Fakt? Oni jak jsou na měchách Mercedesy, tak jsou takový, tak se s nima dá ustřelit krásně. No. Já jsem jednou měl s tím týnem takovou, jsem v zimě opročil zatáčku a tím, jak je to velký, tak se s tím nedá nic moc dělat. Jako ono to prostě cestuje ven a nedá a to není, že ubereš a že to... Se dá. Jo, tak ono je to čtyřkolka. Mm-hmm. No tak jsme tady dneska. Tady, až mám otáček. No, tak teď tady můžeme jenom tak jako počkej, já teďka jsou... A když zastavím, tak normálně jenom... Tak tady máš dokonce i z kopečka a do kopečka. Jo, to jsou ti asistenti, no. Jo, tady jsou i nahoru a dolů podvozek. Mhm. Tady jsou náhony.
Teď máme automatické. Teď máme automatické. Vyřívaný sedačky, tady máme dokonce bufík. Takže půl hodiny před cestou zapneme, to vyhře. A proč tady svítí teďka těch červených tolik těch? Tady těch? No. To jsou na sedačky, aby to jo, topilo. Že to funguje. Jo, takže nám to teďka topí všude. Tady dokonce i dozadu se dá zmáčknout, nastavit vzadu, telefony. Teďka jsme zamklí, když tamhle zmáčkneš na dveřích, dáme nahoře klíček, tak jsme otevřený. To se musí odemknout. No, když někdo zvenku chce jít. Teďka se k nám nikdo nedostane. Aha, ale teďka ještě ti řeknu takhle, když teďka normálně jsem na rovince, odbrzdím, no. Tak to jede. No jede, no, protože tam nemáš pečko, nemáš tam zastav, když zastavíš, zastav. No. To je, jestli máš. Jo, ale když teďka... A budeš stát. Dobře, ale tak když bych jako to chtěl nějak využít, třeba teďka zajedu tady do toho, tak si to jako takhle samo tam zajede. No, protože to jede pořád dál, no. No. To je automat. Jo, ale že musím zastavit. No, a teďkom, hele, dáme zpátečky. A dám pečko. Erko je zpátečka. Tak, a teď... Jo, koukám, to se jo, tady přeplo na palubce. Máš tady kameru, dobře. Ukáž. No. Jo. Jo, teďka tam vidím ten obrovník, myslíš, že u něho zastavím? Myslím si, že jo. Myslím, že jo. Stop. A, jo, ale tady to nepípá. Pípá, ale tam není co pípat ještě. Vidíš, ale tamhle máš senzory, ne, počkej, to nepípá, ale senzory mají zadu. No počkej, pípá, měl by to pípat, ale ono to je dole, jak to vysoko. No jasně, já to já nemůžu. Ale jinak to pípá. Jinak to pípá. Takže teďka zase dám páčku dolů. Dčko a jdem down. Bridge. A přidáme. A jdem dolů. A jedem. Pohodička. Takže odjíždíme dneska. Dobrý, to mě klidně hlás, protože já teda nikdy třeba to nechci, ale teďka jsem rád, protože... No. Takže to si vypneš, aby tě to nerušilo. No, když chci, jo, když jsi s naším tátou, jo. Ten to nemá rád. Dobře. Jinak co ještě tady je zajímavý. Tak je takový. Tady je velký kufr, obrovský. Člověk v tom, jakože je takový pohodlný. Že to máš takový přehled na té silnici. Já takový pocit mám na té koloběžce Perut. Když jedu, stojím na tom a mám ty auta jo. Pod sebou, no. Kolo, vidíš, ty jsi mě to hlásil dopředu. Teď jsem zase trošku přidal a ono si to hned podřadí. To máme sportovní režim, ne? Ne, máme komfortní. Máme komfortní, ale přitom se to chová. No, ono to je silný auto. Jo, takže ono to je silný, takže ono to hned použije tu sílu, no. Tak to je dobrý, no. Jízda s Mercedesem. Řeknu, je to Mercedes GL420 CDI. Aha. Má to... Kolik to má obsah? To je to diesel, výkon no. Má 225. 225 kW nebo čeho? Ano, kW. Už tak tohoto Kubova obtávka má 103 nebo kolik kW. A teda taky se mně jeví dost divoká. A toto má 200, no a tak ono je to taky váha. Kolik to má pohotovostní váha? Je ale 420 CDI, no. Co, váhu? No, to bude aspoň... Hmotnost 3600. Ne, tak to má 3600 kg, no tak to potřebuje pořádný motor. Já vím, do komu jsem uznal, že jsem to líbí. Rok 2007. Líbí se mě to. Jo, já už... Že už začínám mít, tak já už na to nejsem tak zvyklý, už začínám mít ten pocit, jak, že jedu ve svém autě. Jo. Jo, že už se ne, jako je to pohoda. Jo. A jo, tak já klidně tady budu přibržďovat víc, aby jsme se cítili bezpečně. Dobře. Tady se podívej. Akorát vždycky mám pořád nutkání tu levou nohu. Něco využít, teďka nám svítí slunko. Ale tam je krásný dlouhý odkladání nohy na tu levou nohu. A je to dlouhý, že člověk nemusí jako skrčenou nohu mít nic. A když jasně. Potřebuje se natáhnout, to má jediný Mercedes. Žádný jiný auto nemá tak dlouhý odkladání. Ano. Jo, má to pohodlný, no to jo. Že se člověk fakt natáhne, není tam skrčený, no. Takže nejsi z toho unavená. Ano, přesně tak. Když se teďka vědeme tady na hlavní cestu a tady... Jde tam auto, ale my jsme rychlejší. A teď trochu jako přidáme. Jo. Cítili jsme to do sedadel, že? No, cítili, no. Na té pomazu je to hodně znát, když jdeš po dálnici. Jo. Tak tam
to je znát. Že on si vždycky zrychlí, že? Ten tempomat. No, tam je to cítit, jak to na dosedaček. Fakt je to tam znát hodně, no. Takže tady je barva klín. Přibrzdíme trošku, aby jsme jeli správně. A teď jenom to zase zkusíme, jenom tak. Jo, tak to už cítím, no, na to, že to má 3000 kg. 3600. 3600, nebo? No, tak člověk má takový ten pocit v tomto bezpečí, že to je taková kráva. Ale to příjemný, jestli to tam tak houpe. Má to dokonce i odvytrávaný sedečky na léto. No. No, tak to... Taky někdy dobrý. Jako, jak se to... Využije někdy, když jako v létě, když je horko, nebo... Ano, když je horko, jak jsou kožený sedačky, no, no, tak je to lepší. To už se blížíme zpátky. No, už se to člověk jaksi užívá tu jízdu, že? Ježišmarja, jsou tady... Taky jsem se lekla. Příslušníci, že? Ale jsme neužívali s policajtama. No jo, tak to bychom měli takovou vsuvku. No. Kdyby nám řekli, tak jak to tady jezdíte. Vidíme blinker. Ty to tady cvrká, já tam ani nevidím, jo. Tamhle to vidím, jo, už to vidím. To si právě můžeš nastavit ten volant, aby ti to vyhovovalo, no. Přeci jenom to vyhovuje, když jinak. Jo, tak zase já to nerad moc představuju, protože jenom to využiju tak, jak to já spíš si zvyknu na to. Nebo to mít, jak to má většina mít to. Protože když denně jezdíš, tak to pořád musíš přestavovat. Ne, nemusíš, tam právě, jak si ty čísla ty volby, že? Tak si no. Tam uložíš, no. Jo, tak si tam musíš uložit tu volbu, aby si to... A když ti s tím jde, tak se zmáčkne na tu volbu a upravíš si to, ono se to samo normálně úplně, pak to můžeš zkusit zmáčknout, ono se to samo normálně úplně změní. A teď ji zastavíš, no. Počkáme, tak. Zmáčkni si tam jedničku, dvěku nebo trojku z boku ty sedačky. No, schválně. Teď. No. Drž to. To takhle. Takhle to má, můj chlap. Takhle daleko? Tak, no. Tak koukám, že jsme tady dojeli, že to asi bude dneska všechno, tak jsme si to užili, ten Mercedes první jízda. Děkuji tady Vendulce, vynikající, za zapůjčení a zase někdy příště, jak se mějte.